Zdravím. A nyní si povíme něco o průmyslu v České republice. A nejprve si řekneme, proč vlastně máme průmysl. S průmyslovými výrobky se totiž setkáváme denně. Dá se říct neustále. Kdyby neexistoval průmysl, lidé by si spoustu věcí museli vyrábět sami a také by spoustu věcí neměli. V průmyslu pak rozlišujeme různá odvětví podle toho, jaké výrobky vyrábí. Základem průmyslu je výroba, která se uskutečňuje v průmyslových podnicích, jako jsou například pekárny, které pečou pečivo. Výrobky se pak většinou vyrábějí po částech. Například ve strojním průmyslu nejprve vyrobíme součástky a díly do automobilů, a až následně je montujeme a sestavujeme dohromady. A k výrobě pak samozřejmě potřebujeme i správný postup výroby, abychom to vyrobili správně. Zajímavost, jsem vám tak dala kreslený postup výroby piva. Tak se potom můžete kouknout, když budete chtít. K výrobě pak také něco potřebujeme. Jsou to jednak suroviny, ze kterých ten výrobek vyrobíme. Potom energie, kterou potřebujeme k tomu, abychom ten výrobek vyrobili. Potom také kvalifikovaní zaměstnanci, kteří tomu rozumí. A potom dopravní prostředky. Buď to, abychom si dopravili potřebné suroviny do dané továrny, a nebo potom, abychom přepravili hotové výrobky buď to do obchodu, anebo do další továrny. Takže k výrobě potřebujeme suroviny, energii, kvalifikované zaměstnance, dopravní prostředky a podobně. Průmysl v České republice. Průmysl vyrábí výrobky v průmyslových závodech. Rozlišujeme různá odvětví průmyslu podle toho, jaké výrobky vyrábí. To už víme. V České republice je nejčastěji zastoupen například průmysl potravinářský, textilní a oděvní, chemický a strojírenský. Potravinářský vyrábí například mléčné výrobky, pekařské výrobky, konzervy, cukrovinky, nápoje a tak dále. Textilní a oděvní pak vyrábí látky, oblečení anebo povlečení. Chemický pak léky, barvy, oleje, prací a čistící prášky, hnojiva, benzín a tak dále. A strojírenský pak vyrábí automobily, letadla, lokomotivy a ostatní stroje. A my už se zaměříme na průmysl v našem Olomouckém kraji. Nejprve si povíme, jaké potravinářské firmy najdeme právě v Olomouckém kraji. Je to jednak Olma Olomouc nebo pivovar Zubr v Přerově, Nestlé pak v Olomouci, Seliko, to jsou konzervanty, a olomoucké tvarůžky. Dnes je výroba v Lošticích. Z průmyslu strojírenského je to například Meopta Přerov a nebo Mora, což jsou sporáky, v Moravském údolí u Olomouce. Z dřevospracujícího je to Bystřice pod Hostýnem a Ton, továrna ohýbaného nábytku, hlavně židlí. A z chemického je to Přerov Precheza, která vyrábí kyselinu sírovou. A my už se koukneme na některé vybrané podniky. Nejprve tady mám Olmu Olomouc, která vyrábí mléčné výrobky, jak vidíme na fotografii. Tady vidíme, jak to vypadá uvnitř, tím jejich pásovou výrobu.
A tady pak vidíme jejich továrnu zvenku, která se právě nachází v Olomouci. Pak tady máme Nestlé, ta se opět nachází v Olomouci a vyrábí různé pochutinky a cukrovinky. Opět vidíme tady pásovou výrobu. Vidíme, že ty čokoládky a pochutinky jedou právě na pásu a postupně jsou dotvořeny do konečné podoby. Tady pak vidíme všechny produkty značky Nestlé. Samozřejmě ne všechny se vyrábí v Olomouci, takže pak se můžete kouknout, co všechno se skrývá pod značkou Nestlé. A my už tady vidíme pekárnu Racek v Přerově, která se nachází nedaleko Přerovského nádraží. Tady vidíme, jak to vypadá uvnitř továrny. A tady pak vidíme jejich obchod, pekárnu Racek. Právě také v Přerově. Tady pak máme Ton, která se nachází v Bystřici pod Hostýnem a zaměřuje se na ohýbaný nábytek, hlavně na židle. Tady pak máme Přerov Prechezu, která se zaměřuje na výrobu kyseliny sírové. Víme, že asi i trošku znečišťuje ovzduší. Takže to se nachází v Přerově. A to je pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost.